V závěru mohl rozhodnout Kovařík, který se dostal do samostatného úniku, ovšem měl jsem pocit, že ani nezakončil. Prodloužení se hraje 4-4, za Přerov jsou na ledě Osina, Kovařík, Sedlák a Pala. No, z toho konce to vypadalo, že zřejmě těch více sil bude na straně Poruby. Hráči jsou takový, vypadají aspoň čerstvější. Ovšem řekl bych, že na Porubu mohla dolehnout ta tíha předtím té situace, tím, že Poruba byla samozřejmě favoritem té série. Ano. Ano, a myslím si, že ve hře 4-4 právě budou platit jména ze strany Přerova, jména jako Kovařík, Šťastný, Sedlák. Teď je otázka, kolik jim samozřejmě zbylo sil. Ano, přesně tak. Asi nám. Přerov začal hodně rozvážně. Znovu Pala. Roztrčil si kotouč, ale pouze odezdal v podstatě Peslarovi. A ten je rychlý. No. A to bylo nepříjemné. Jirka Sklenář mohl být smutný hrdinou, když odchytal parádní zápas dneska. Naštěstí ta střela mířila mimo. Na ledě Matula, Vlček, Sakrajda a Janota. Matula dotírá na obránce soupeře. Sklář jenom vyrazil naštěstí, tam dobře zabojoval Vlček. Sakrajda. Už na leskáče Šťastný. Tam bude Janota, ano, bude tam Janota. Šťastný. A Janotovi utíká kotouč. Ta přihávka byla samozřejmě těžká ke zpracování. A zase musí vrátit do obrané třetiny. A netroufl si sám do dvou. Raději přidává Palovi. Pala už ve středním pásmu. Ale nemohl samozřejmě, protože tam zapomněl Kolář v útočné třetině. Šťastný tam svádí souboj o kotouč, ale nakonec z něj nevyšel úspěšně. A to je one man show a je tam Kudělka. Kudělka, a to je Kovařík, jede na jednoho. Ale už se stihli hráči Poruby vrátit. Přesto Kovařík prověřil ještě tihláře v době, kdy utekly 2 minutky a 21 sekund z prodloužení. Teď už to chce asi zkoušet ze všech pozic, samozřejmě utkání rozhodne jediná střela, jediný gól. Ano, přesně, je to tak. Nemá cenu na nic čekat. Pro koho skončí sezóna? Sedlák vyhrává Buly, ale tam nikdo. Vlček na modré. Pouze nahodil, na střelu to bylo nebezpečné, Sedlák vybojoval. Vlček vystřelil. Tyčka! A teď je najetý Zachár. Offside, ano, je ano. Tak to byla obrovská smůla. Teď jsme byli takových 8 cm od finále. No ale to jenom tak zahučelo, zdálo se mi, že někteří přerovští fanoušci už zvedali ruce. To je opravdu semifinále, jak má být. Má to grády. Brančík se vydává za kotoučem, ale Peslar bude rychlejš. Zdá se mi, že Peslar skoro ani neslízá z ledu. A to je to mladý. Porubský hráč je stále... A teď málem udělal chybu, ale drží se kotouče. A stále Peslar. A pozor. To je špatné. Janota už je na nohách.
A to byl loker v obličeji. Loker v obličeji. Ale v prodloužení rozhodující zápasu se rozhodčí neodvážil zvednout pravici a hra pokračuje. Tam musí být dřív Kudělka. Ano, i se stalo. Tam je šťastný. Výborně Kudělka. Kudělka dobře. Vlček také dobře. Tady šťastný. Dobře šťastný, dostává se. Vlček, proto už mu přeskočil hokejku. A teďka Vlček nepřidal. No a teď si řekl o vyloučení naštěstí. To sudí přehlédli. Opět nás dělili pouze centimetry od finále. A opět u toho byl Tomáš Vlček. To je opravdu škoda, protože těch šancí nebude a chce to využívat. Čas 4 minuty 20 a Přerov už měl 2-3 výborné vyložené šance. Osina pouze posunul k Wolfovi. Wolf. On musí vypadat, to byla vysoká hůl, pozor na to. Sedlák zahrál na Osinu. A Osina stavuje kotouč. Dobře to udělal a tam najížděl teď dopředu. To je škoda, protože Sedlák. Osina už měl nataženo, že pošle kolem toho mantinelu kotouč. Kovařík se nedostal ze třetiny. Sakrajda se probíjí velice dobře. Janota. A střela stražená vysoko, vysoko nad. Na poli mladý Matula, který dostává příležitost tedy i v tom prodloužení. Taky hraje velmi dobrý zápas. Icing. Tak. Ten měl Přerov štěstí, protože několik porubského hokejku to minulo pouze o milimetry. Trošku nám zlobí osvětlení v hale, teď se trošku potemnělo. Sakrajda vyhrál, Vlček pouze nahazuje. Sakrajda se vymanil. A Vlček! Janota jako obránce se z ničeho nic odstal před bránou soupeře. Oba manšafty bojují na hranici možnosti, na hranici sil. Kudělka stále má kotouč. A Pala minul ten kotouč. Ale naštěstí chybu napravil. Šťastný. Má tam Kudělku, ten už může střílet. A vystřelil dobrou střelu. Tak nerad bych to tak křiknul, ale zatím Přerov jednoznačně lepší. Zrovna jsem chtěl říct, prodloužení patří jednoznačně Přerovu. Jenže v podstatě
bych řekl, že v zápase byla trošku lepší poruba a Přerov uhrál výsledek 2-2. A je za námi 6 minut a 24 sekund z prodloužení. Přerov, pokud se pomýšlet na finále, tak nejjednodušší cesta pro Přerov je přes prodloužení, protože nájezdy, ať jich bylo dost, jsme letos ještě nevyhráli. Šindelář, Javín! A to bylo trošku unáhlené teď. Přesně tak, přesně tak. Ale dobře, teď zapracoval. Kovařík neskutečně. Vlček s bolestivou grimasou odjel na střídačku. Osina je tam sám, dává na palu. Sakrajda protečoval. Javín teď zahrál hodně zkušeně. Pozor Krajzel. Na to, Luděk Krajzel. A pála mu strčilo kejku do střely. A ten puk skončil až nad ochranou sítí. už druhý v tom prodloužení. Ještě 2,5 minuty. Do konce 10-minutového prodloužení. Osina na ledě místo Pali. A to je šance, do které se dostal Pechanec. Kudělka se nemohl srovnat s Kotoučem. Osina posílá na Koláře. A tam bude šťastný. A Tihlár na něj pokryl Kotouč. Až vyhrál navazování. Stala. A to bylo hodně nad, to bylo nad. Osina šťastný. Šťastný se dostal přes svého strážce, ale v bráně je to hodně těžké. Ale šťastný se stále udržel na Kotouči. Už by ho měl odevzdat. Pala si nesmí dovolit chybovat. Ještě Kolář. Kolář se dostává přes svého strážce. Momentálně na modré nikdo není, ale. No. Podražení, nicméně toto se v prodloužení už nepíská. Je to tak. Kovařík sice se odstupnul na zemi asi vinou protiráčového faulu, ale nic zas tak strašného to nebylo a přece jenom hrajeme prodloužení samozřejmě rozhodujícího zápasu. Přesně. Dobře, Kovařík. A Zdeněk Sedlák. Tihlář byl pozorný. 9 minut za námi, stále 2-2. A Sklenář. Člověk by neřekl, že tento gólman letos v podstatě nechytal, nebo co je Vojtek Přerově, tak se málo kdy dostane do brány. Dneska si počíná naprosto výborně. Ani jeden jeho gól nejde na jeho vrub. Navíc v několika těžkých situacích podržel svůj tým. Matula. Sakrajda. Půl minuty ještě. Bývá do konce 10-minutového prodloužení. Osina.
Pechanec, pozor na něho, ten má gólový apetit. Ale je z úhlu. A už odzbrojen Kudělkou a Sakrajdou. Prvně jmenovaný teď u Kotouče, dává Osinovi. Ten přidává Sakrajdovi, Sakraj to ještě může zkusit. Už je konec, 5 vteřin. Ještě by to chtěl vystřelit. Ale už se nic nestane. Je konec prodloužení. A čekají nás nájezdy, ve kterých se Přerovu nedaří, zle nedaří. Letos nikdy ještě nevyhrál. Tak teď už není kam uhnout. Rozhodnou samostatné nájezdy o tom, kdo zaznamená velký úspěch. A tím je postup do finále proti Prostějovu. Ten, kdo v nájezdech odejde jako poražený, tomu samozřejmě skončí sezóna. Asi málo kdo čekal, že by to dnešní drama bylo tak dlouhé, že až do konce, až do nájezdu. Ale o to je to samozřejmě zajímavější. A kromě toho umu, který samozřejmě rozhoduje během sezóny, budou určitě důležité nervy v tom rozhodujícím utkání. Řekl bych, že to bude ještě trošku na jiné úrovni, než přece jenom během sezóny, když se jezdí nájezdy. Uvidíme, koho trenéři pošlou na led. Jaké máš tipy, Honzo, na případné exekutory? Já mám ten dojem, že Branča jezdívá celou sezónu, sice se mu nedaří, ale myslím si, že pojede, že to jako kapitán vezme na sebe. Pak Šťastný, Kovařík, těžko říct. Šikovných hráčů máme spoustu, ale dneska letos se jim opravdu nedaří. A to se týče Poruby, zřejmě Krajzl? Krajzl, Javín, asi Pechanec. Těch hráčů je tam taky několik. Poslední nájezdy absolvovali přerovští zubři ve čtvrtfinále s Technikou Brno. A prohráli v nich 2-0, když Přerov neproměnil ani jeden nájezd. 2-1. Přerov proměnil nájezd pouze Jirkou Osinou. Nedali tenkrát Brančík a Sakrajda. Ale mám pocit, že tehdy byl v bráně zřejmě Martin Vojtek. Ano. V bráně byl Martin Vojtek, dostal 2 góly ze 3. Uvidíme, jak se s tím dneska popasuje Jirka Sklenář, který odchytal výborné utkání, nezávidím mu tu situaci, kdy musí do brány v nejdůležitějších částech sezóny, v podstatě nerozchytaný. A na druhé straně samozřejmě Radek Tihlář, golman, který odchytal několik sezon v Přerově, několik úspěšných sezon určitě, teď bude stát proti svému bývalému zaměstnavateli a pokusí se probít svůj tým do finále. Určitě zkušenost Brance na straně Poruby. Zkušenost na straně Poruby. Na jednu stranu je to dovednostní soutěž na jezdy, na druhou stranu i ta zkušenost hraje obrovskou roli. Když se hráč nebojí zvednout hlavu, aby mu utekl kotouč, podívat se, golman naopak se nebojí číst hru. První vypadá, že první pojedou přerovští zubři. Ale kdo bude exekutorem, stále nevíme. Vypadá to na Brančíka. Ano, Ríša Brančík. Tak opět to vzal na sebe, nedaří se mu, ale opět to vzal na sebe. Nebo ne, možná jde pouze k rozhodčímu. Tak vypadá, že jel pouze k rozhodčímu. Zajímavě strolovaný led, jedna čára, dvě čáry uprostřed a jinak u mantinelů. A to je zřejmě to, co se Brančíkovi nezdálo. Já si to myslím. A přerovští fanoušci se chytají za ramena.
v horních řadách stejně se fanoušci vstají za ramena a hráči také. A hráči no Poruby také. No a tohle je teda překvapení. A pro Matula! Nejlepší střelec z Línské juniorky v extralize. A kapitán. Taky mu nezávidím, protože v tak důležitém zápase je nájezd. Takhle mladý hráč. A Matula proměnil. 1-0 pro Přerov. A hraje si s fanoušky Zubrů. Užívá si to, hraje si s fanoušky Zubrů. Seidler na druhé straně pojede proti Sklenářovi. Psychická výhoda je na straně Přerova teďka. Za domácí hráč 124 Petr Seidler. Seidler je tady, nemá jednoduchou pozici. Ohlušující písko, Seidler se rozjel. A jede rychle. A je to gol. Krásně, krásně do vinklu. Sklenář neměl nárok. Neměl. Seidler si zpomalil. Další je Jirka Hosina, ten proti technice Brno dal. A teda je to gol! Jirka Hosina výbornou střelou. Výbornou střelou mezi betony. Tak toto už jsem dlouho neviděl, aby padali z nájezdu takové góly a tolik. Sedlář na straně Poruby pojede a opět obrovský tlak. Ohlušující písko se nese halou. Sedlář se rozjel. A taky dává. Tak to je škoda, to si myslím, že mu nevyšel blafák. To je škody. Jako třetí z naší strany jede, stále nevíme kdo. David Kudělka to vypadá, ano, David Kudělka. Tak s tím jsem taky příliš nepočítal. Ale Radek Tihlář se nestaví do brány, vypadá střídání golmanů na Glejcha. Ano, Glejch, do brány jde Michal Glejch. A proti němu Kudělka. Kudělka už se rozjíždí. Ale vyjel jste. A je to gól! Je to gól! David Kudělka neskutečný nájezdem! A Poruba musí dát! Paráda! Glejch. Vykoupal Michala Glejcha. Já si myslím, že Glejch vůbec nepočítal, že by to měl dneska ještě zvanou. Já si taky myslím, že ne, ale Luděk Krajzl, zkušený harcovník. A Jirka Slenář se vrací do branky. To je šance. Tato šance už se nemusí opakovat. Ale samozřejmě na druhé straně je Krajzl, zkušený hráč, který se už rozjíždí. Neskutečně zkušený hráč. Tak je. Jak to dopadne? Není! Výborně! Zmeta! To je finále! Neskutečná série končí, Přerov vítězí! Výborně, Sklenář! A všechny tři proměněné nájezdy. Tak, to je neskutečné! Teď se fanoušci radují, celý realizační tým! A Přerov si zahraje s Prostějovem o baráž, tak to tak, je paráda. To je neskutečné, co se tady je, dámy a pánové. To je nehorázné. Hráči si padají kolem ramen. Jirka Sklenář, výkon. Pardon za ty přeřeky, ale jsem v tranzu. Řekl bych i, že trenér Kočara. Ano. Předvedl mistr netahy s těmi exekutory, protože řekl bych, že netáhl úplně ty největší esa, protože samozřejmě hráči proměnili, takže ale byli... fanoušci Přerova vnikají na hrací plochu. Tak toto je, to je neskutečné. Sezóna pro Přerov nekončí, bude pokračovat v finálovou sérii s Prostějovem. A to i hned v pondělí. Pozici hned se Přerov střetne na ledě Prostějova o baráž.
Přerovští fanoušci, někteří jsou již na ledě, ostatní jsou v euforii. Hoši, my vám děkujeme za tuto sezonu. Teď dokonce rozhodčí trombík vykazuje přerovské fanoušky. Těšíme příští sezóně na Svědalov. A pihovatá se nese stadionem. Rozhodně vás o tu atmosféru nepřipravíme. Úspěšní exekutoři přerovských gólů. Všichni tři pospátku. Kudělka, Osina a Matula. Prvná, Matula. Pardon, nemohl jsem si vzpomenout toho prvního. Kluk šikovnal. A ta pihovatá dívka, která se nese přerovským kotlem, nakonec přeci jen dotlačila Přerov až do finále. A po 6 letech si přerovští zahrají finále druhé ligy. No to proto, že Poruba chtěla do první ligy, ale nepopasovala se se semifinálem a končí na holých přerovských zubrů. Je potřeba sportovně říct, že trošku štěstí bych řekl, že Přerov při golech měl. Přerov měl ale... štěstí, nicméně ubránil několik oslabení. Ubránil 2 dlouhé přesilovky, kdy hrál ve třech. Přesně tak, nakonec přeci jen ten hokejový zákon platil. A rozhodčí se mohou usmívat, protože atmosféra je opravdu úsměvná. Ale zase na druhou stranu v prodloužení měl Přerov několik šancí, kdy byl velmi blízko už rozhodnutí. V prodloužení byl lepší tam Přerov. Tam byl jednoznačně lepší. A v nájezdech šel líp. A zapomněl jsem jednoho úspěšného exekutora nájezdu. A tím je Jirka Sklenář. Ten jak chytá ten kluk, to je nehorázný. A já bych řekl, že určitě příslib nejen do finále, ale i do příštích sezon, protože jednoznačně je vidět, že je v něm velký potenciál. A zachytá si finále zřejmě. A kdybychom se měli ještě pohlednout za tou semifinálovou sérií, určitě vyrovnané zápasy. Naprosto vyrovnané, já si myslím, že ani jeden tým nebyl lepší ani horší. Myslím, že Přerovu tady nepovedl poslední zápas, ve kterém prohrál 3-0. Ale od té doby opanoval sérii, já si myslím, že doma šel za výhrou, šel, měl větší chuť, nebyl herně možná lepší, ale měl větší chuť. A tady v Porubě to bylo opravdu už jenom o štěstí. Jsou to nájezdy, Přerov dal ze štěstím druhý gól, naopak v prodloužení trefil tyčku, několik přečíslení 2-1. A celé to vyvrcholilo výbornými nájezdy. Ano. Paradoxně nejzkušenější z hráčů Poruby nedal gól a tím je Luděk Krajzl. A opět se potvrdilo to, že i pro tak zkušené harcovníky je to těžká úloha. To rozhodně. A teďka nespokojení fanoušci Poruby háží po hokejistech Přerova různé předměty. Tak, ty si ale už... že spíše na led, asi úplně na hokejisti to naštěstí nelétá. Modrobílí samozřejmě oslavují. Budou rozhovory? My se budeme pomalu loučit. Nechci teď předjímat, jak to bude s dalším přínosem z finále. Uvidíme, zkusíme to vyjednat. Ale co by určitě mělo být, jsou rozhovory. A na ty se určitě během zítřka, nebo řekněme možná pondělka, podívejte na našich stránkách, na kterých zřejmě sledujete. Tento přínos tady www.pitv.cz. Kam je společně se záznamem z tohoto utkání během nejpozději pondělí umístíme. Děkujeme za pozornost, nashledanou. Nashledanou. Jednak rozhovor ještě? Jo, ale počkej, jak to je?